Nač mi se dávat doma u televize? U nás to zažijete ve skutečnosti a s opravdovým pocitem výjimečnosti. Obsloužíme vás až ke stolu. Namícháme drinky, o kterých se vám ani nesnilo. A zahrajeme ty nejlepší taneční pecky pro pořádnou party. Buďte si jisti, že u nás dostanete vždy jen to nejlepší. O vaši zábavu, pohodlí a bezpečí se totiž postará čistě profesionální tým. Od barmanů, security až po DJs. A především, s námi nikdy nebudete sami. Tak si pojďte užít tu vaši nezapomenutelnou party. Jsme tu pro vás každý pátek a sobotu se vstupem od 18 let. Milénium Velké Pavlovice. Místo, kde je každý výjimečný. A pokud byste se chtěli cítit doslova jako králové, pořiďte si některý z našich party balíčků a získejte tak přístup do exkluzivního VIP prostoru. Více informací na našem webu www.millennium-pavlovice.cz.